Dobré odpoledne, které dámy, vážení pánové, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, hosté, občané, kteří se na nás podívají ze záznamu. Dovolte mi, abych vás přivítal na 10. zasedání zastupitelstva, které se mimořádně, a já myslím, že možná i asi poprvé, koná v kloboučkách. No, když bylo tady minulý rok zasedání vlády, tak si říkali, že už vláda se může točit po různých městech a krajích, tak i zastupitelstvo, alespoň jednou za to volební období, by bylo dobré, aby se podívalo do těch místních částí. Takže první na řadě jsou kloboučky, kterých proběhly úspěšně hody. Takže to bych chtěl samozřejmě poděkovat organizátorům a můžeme přejít k dnešnímu programu. Mohu konstatovat, že zastupitelstvo je usnášení schopné a program jednání zastupitelstva, který je součástí pozvánky, byl řádně zveřejněn. Můžeme prosím přistoupit k hlasování o programu, kdo je pro, nechť zvedne ruku. Ještě občany chci upozornit, že z technických důvodů nemáme dneska elektronické hlasování, protože by to zkrátka bylo celkem komplikované sem všechno přestěhovat, takže budeme dnes po staru hlasovat rukama, ale myslím, že to zvládneme. Jako ověřovatel zápisu navrhuji paní Martinu Berčákovou a pana zastupitele Zdeňka Koudelku a jako zapisovatele navrhuji paní Hanákovou. Můžeme prosím hlasovat, jestli jsou všichni pro. Tak, děkuji. Vlastně. Mohu tež konstatovat, že zápis o jednání zastupitelstva byl řádně ověřen, nebyla k němu znesena žádná námitka, je položena sekretariátu městského úřadu. Mohu taktéž konstatovat, že zastupitelé obdrželi usnesení z jednání z rad ze dne 26.2., 4.3., 11.3., 25.3., 8.4., 22.4., 6.5., 25. a 22.5. roku 2024. Jsou k těmto radám nějaké dotazy nebo připomínky? Není-li, můžeme hlasovat, že je bereme na vědomí. Tak. Díky a dovolím si přednést krátkou zprávu tradiční. Co důležitého se od minula událo. Tak, dneska opravdu musím říct novinka, protože dnes, přímo dnes, vydal krajský úřad Jihomoravského kraje územní rozhodnutí na obchvat. S tím, že ode dneška běží 30 dnů na podávání námitek, vyjádření a tak dále. Čili to je takový ten moment, kdy budeme doufat, že se tam nepřihlásí nějací, předpokládám, že z Bučovicka nikdo, ale nějací třeba ekologové z Čech, nebo já nevím, nějací lidi, kteří by takovým stavbám jako chtěli škodit bezdůvodně z principu, tak doufejme, že se nikdo nebude do toho rýpat, čímž by se to celé zdržovalo, ale tak, jak se avizovalo, ty práce na tom projektu běží, ten harmonogram v tuto chvilku běží přesně, jak jsme oznámili, nebo jak jsme informovali, takže dnes bylo vydané územní rozhodnutí, což je další opravdu jako důležitý krok. Co se týče dalšího velkého projektu UP Závody, tam máme taky vydané územní rozhodnutí a požádali jsme před dvěma týdny dotace na zeleno-modrou infrastrukturu, to znamená, to je úprava koryta Litavy plus další zelené ozelenění a ta parková úprava. Ta úprava té Litavy musí proběhnout, aby tam mohla dál pokračovat ta výstavba a stejně tak žádost o úpravy parkování, to znamená kolem železnice, ty nová parkovací místa plus parkovací místa pro veřejnost i u toho hřiště plánovaného. Takže tam se podali ty žádosti, uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že dobře, teď už do lidí nemůžeme, projekt je nachystaný, buď to dopadne dobře teď, nebo další rok, zkrátka je to podané, takže tento projekt taky běží.
co se nám zkomplikovalo, to musím připustit. Když jsme dělali cyklo na vícemilice, ta vysoutěžná firma začala kopat, tak zkrátka, jak se začali kopat podloží, tak došli k závěru, že je to víc podmáčené, než čekal projekt. Jo? Byli jsme naštvaní, že ten projekt jako to nepředpokládal. Projektanti řekli, že zkrátka posledních několik let byly podstatně větší sucha, že ten projekt se dělal v době, když to bylo celé suší, to podloží, a tento rok nebo minulý zkrátka víc pršelo a bylo to víc podmáčené. Takže rychle jsme to přesoutěžili znovu s tím, aby udělali to silnější podloží. Je to vysoutěžené už nově, ta celková cena je 5,5 milionů do 24. Pořád myslím, že to celkem slušné. Mělo by to být hotové do konce roku, tam by se nemělo jako měnit to, že by se to přesunulo do příštího roku, takže ty práce by měly začít. Jo. Nějaké podrobnosti potom, když budete mít zájem, vám řekne paní vedoucí rozvoje. Naopak multifunkční hřiště na Padělcích, to je dokončeno, to šlo podle plánu. Myslím, že je pěkné, když jsme se tam byli podívat, byli tam zrovna děcka si tam hráli, tak myslím, že takový fajn projekt. Stejně tak pumptrackové hřiště máme vysoutěžené za sokolským hřištěm, tam bych ještě jednou chtěl poděkovat, to je Sokol, že nám to umožnili, že tam s námi spolupracují. Takže dost takových těch velkých věcí, samozřejmě potom rád v diskuzi o interpelaci odpovím další. A co se týče Klobouček, tak tady samozřejmě chceme pokračovat v opravě, tady to je hospody, tady je prostoru. Se dívám, teď prostě zaparkovali vedle, tak se modlete, aby ten kamion byl opatrně. Protože jsem měl parkovat nahoře, jsme měli vyhrazené parkoviště, tak to je taková super. Takže, co se týče té hospody v Kloboučkách, v tuto chvíli je zadaný projekt na statiku toho krovu, jak je tam takový ten domek z kotovic, jak se to tam rozpadá, tak to je jako fakt se to rozpadá, je to potřeba ten krov dát dohromady. My jsme chtěli, aby ten původní krov zůstal, že tam se dají jenom nějaké vzpěry oxelové, ale pravděpodobně ten krov bude potřeba předělat, tak v tuto chvíli se dělá projekt. Radar máme předběžně dovolený od dopravní policie, to jsme slíbili, že uděláme v Kloboučkách. Musím říct, že ještě v těch investicích to čeká na zpracování. Mám těch projektů opravdu hodně, ale počítá se s tím, tak jak jsme se zavázali. Tak toto je z těch hlavních bodů, co jsem si dovolil připravit, a můžeme projít či bodů interpelace. Tak dámy a pánové, máte nějaké body? Nebo potom ano, paní ministerka Čáková, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych tady měla taková dvě poděkování. První poděkování je za přezkoumání situace křižovatky u škol, kdy vlastně bylo namontováno zrcadlo od výjezdu z bazénu, kdy vlastně teda je zajištěna ta bezpečnost všech občanů, nejenom těch žáků. Druhé poděkování patří městu a panu starostovi, zastupitelům, zpěvákům, zastupitelům sponzorů, městské policii za zajištění bezpečnosti při Kloboučských chodech, které se tady vlastně uskutečnily teď v sobotu 1.6. panu Klimešovi z technických služeb za úklid, pohodoví, občanům Klobouček a organizacím, sboru dobrovolných hasičů, bratrstvu, matkám i ženám za pomoc s přípravou a úklidem areálu. Holi byly velmi zdařilé, odezva od občanů je pozitivní i přes polních, kteří vlastně včera i dnes vstali zprávy s poděkováním. Takže děkuji ještě jednou za velkou podporu a pomoc. Já taky ještě jednou všem, kteří se na tom podíleli, organizátorů, protože byla to opravdu, kdo jste tady byli, velice, velice jako taková krásná akce. Takže díky za to. Máme ještě nějaké? Já, paní Zdůlka se chce do někoho. Dobrý odpoledne, dámy a pánové. Paní zastupitelka Brčáková mě to vzala z úst. Já jsem chtěla poděkovat taky městské policii nejenom za zajištění vlastně těch hodů, protože já jsem v tom průvodu taky šla, opravdu jsme se cítili bezpečně.
ale ještě jedno moje velké osobní poděkování za zajištění klidného průběhu mše svaté u kapličky ve Vícemelicích, kde vlastně taky vlastně to zaštítili. To je jedna věc. A druhá věc, když už jsme v kloboučkách a byla jsem tady na hodech, tak je jasné, že se na mě občas obrátili i někteří občané. Takže jeden z těch námětů na zvážení u školky, jestli by nešlo udělat vlastně podél, jak je zastávka a pak je tam vlastně příjezdová cesta ke školce, tak vlastně podél silnice, jestli by nešlo udělat parkovací místa ze 2 ze 3. Že je tam taková jako ploška a že se to možná i nabízí. Jo, ať už parkoviště nebo parkovišťátko jako na to podélné parkování nastálo, anebo kdo vlastně přijde ke školce, jo, jak to vlastně je u škol na naložení vyložení, takové to parkování to omezené na 4 hodiny nebo 20 minut. Děkuji. Tak taky děkuju. Na tom podnici poznamenáme to parkování, to musíme ještě nějak trošku víc pořešit, jak nám na místě. Já tam rozhodář, abyste to poznamenali. A zase to by další ráno. Dobrý den, dámy a pánové. Mám tady pár takových poznámek. Chtěl bych, kdyby někdo z vás přítomných vyhodnotil koncert v Vltava parku, protože bylo před rokem velké dilema, jestli se to bude dělat znovu nebo nebude. Koncert se uskutečnil, mě by se jímalo, jestli to bylo v plusu nebo v minusu. Pak bych měl takovou drobnost, protože zřejmě občané nečtou bučovské noviny, kdyby bylo možné jednoučilovým letáčkem na formát A5 dát do schránek upozornění lidem, že to sečení trávy v neděli je vyhláškou zakázané. Ono je to neděla co nedělu, tak to je, jak jsme měli na vojně cvičení kosek stravex, tak se sekla tráva. To je prostě teď tu neděli, když teda nezačnou ve 12, tak začnou o 12:30 a jako člověk si chce odpočinout aspoň jeden den v týdnu. Takže to bych nějakým tím letáčkem na to chtěl, aby bylo upozorněno obyvatele příměstských částí. Pak bych se chtěl zeptat, jak je to s projektem na školku v Čerčíně. Mně tady zůstává jako občanu Čerčína jenom závidění hodný pohled tady na ty krásné prostory, které v Kloboučkách mají, a můžu jenom konstatovat to, že se takových prostor v Čerčíně asi nedožiju. Byl bych rád, kdybych se mýlil, ale prostě chtěl jsem se zeptat, jak to vypadá s tím projektem, a možná by bylo dobré zamyslet si nad tím, udělat ten projekt na to víceúčelové hřiště v tom Čerčině. Protože se řeklo, je na to hodně peněz, stojí to hodně peněz a nebudeme s tím nic zatím dělat, ale možná by bylo dobré vyhotovit ten projekt a čekat na nějaké dotace, aby se v tom Čerčině taky něco konečně už udělalo. To by tak bylo vše. Děkuji. Děkuji. Já začnu od té školy. Projekt v podstatě je před finalizací. Já předpokládám, když zastupitelé budou pro, dovolí to finanční prostředky, tak příští rok by to mohlo být v rozpočtu. Jo. My jsme se o tom bavili, že každá ta místní část by měla mít takové prostory, jako jsou tady. V Marefách jsou menší, ale jsou tam společné prostory. Stejně tak Vícemelicích mají společné prostory. V tom Čerčíně není opravdu nic. Byli jsme tam s některými zastupiteli. My jsme přislíbili, že ten projekt připravíme, ten projekt se už je téměř dokončený a já nevidím důvod, když budou všichni souhlasit v rámci rozpočtu, že příští rok by se to zkrátka mohlo zrealizovat, přinejmenším ta první část, to znamená ta spodní část. Ta horní část toho projektu je připravená pro nějakou dětskou skupinu, zatím ještě ta kapacita asi taková není, ale projekčně by to mělo být připraveno. Bude to projekčně připraveno, už je to projekčně připravené pro dětskou skupinu, ale myslím si, že příští rok, říkám, že se podluvíme, my to navrhneme, tak příští rok by se ten spodek mohl realizovat. Takže to je ta
Tato část, tak myslím si, že je velká investice, tak to hřiště by se asi realizovalo až potom, jestli pochopil jsem, že včetně priorita, ta společenská místnost v tuto chvíli. Co se týče Litava parku, tak paní vedoucí Ješková na to odpoví, na ohlasy a účast. Sečení trávy můžeme upozornit, jo? A prosím k tomu Litava parku. Krásný dobrý podvečer, milé zastupitelky, milí zastupitelé. Co se týká festivalu Litava park, tak v současné době organizátorka připravuje takovou vyhodnocovací zprávu, se kterou bude určitě seznamovat jak vedení města, tak zřejmě i vás zastupitele. Já už jsem s ní tak jako nějak mluvila. Co se týká návštěvnosti, tak návštěvnost byla v letošním roce o něco lepší, než byla v tom loňském. Každopádně ty výsledky oficiální vlastně představí potom ona. Já bych určitě tady nechtěla říkat něco, co nemám. Já prostě ta data úplně přesná nemám, takže nerada bych tady něco takového vypouštěla. Co se týká vlastně těch ostatních věcí, tak určitě taková šmouha na tom bylo to počasí, které vlastně zabránilo tomu, aby přišlo víc lidí. Kdyby bylo lepší, kdyby nepršelo, tak určitě víc lidí přijde. Dobrý, děkuji. My teda požádáme samozřejmě o vyhodnocení. Pan zastupitel Válek. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem teda na tom Litava parku byl, na rozdíl od některých zastupitelů, tak můžu říct za sebe, že zejména v pátek to měl obrovskou atmosféru a ti lidé, co tam byli, především Bučováci, byli hrdí na to, že nějaká taková akce se v Bučovicích pořádá. To si myslím, že stojí za zmínku. A v tu sobotu, kdy teda ta účast byla samozřejmě díky těm bouřkám výrazně slabší, tak tam bylo dost lidí. A ty lidi, kteří tam byli, tak jako prezentovali jako velkou spokojenost s tím, že teda nějaký takový podnik se v Bučovicích koná. Já to říkám záměrně, protože já jsem k tomu měl taky velmi skeptický přístup a myslím si, že to fakt jako stojí za to vidět. A neřekl bych teda jako po těch letošních zkušenostech, že to byl jednoznačný propadák. Pan zastupitel Vručan. Já bych se rád přidal vlastně panu zastupiteli Válkovi, který byl vlastně na tom na Litava parku. Já jsem se zúčastnil poprvé tady v Bučovicích v pátek a musím jenom kvitovat to, co říkal pan Válek nebo kolega Válek, že to skutečně bylo skvělé, lidi byli nadšení a myslím si, že to bylo, že to první krok k tomu, aby se to tady stalo jako tradicí, takže souhlasím s tím a bylo to pěkné za mě. Já musím říct, že co jsem měl ohlasy od různých občanů, tak říkali, že prostě pátek úplně skvělý, že to bylo fakt perfektní. Sobota pršelo, tak tam bylo méně lidí, to se nedá nic dělat, no, když prší, to se úplně ovlivnit nedá. Ale to já jsem neslyšel v podstatě žádnou kritiku, musím říct, tentokrát. Takže bych řekl, že to bylo dobré. Jo, ty čísla, ty samozřejmě budeme požadovat, ty jako dostaneme a na ty se potom můžeme podívat, že budeme mít na balíček. Tak, dámy a pánové, dále prosím. Já bych ještě poprosil o nějakou zprávu, co se týká sportovní haly, jak se tu vyvíjí ta situace, to znamená, tam se řešil nějaký projekt, takže v jaké je to fázi. Požádám paní. Co se týká přípravy projektu sportovní hala v Bučovicích, momentálně je v běhu výběrové řízení na zpracovatele projektové dokumentace. Jsme v procesu, takže vám nemůžu říct nějaké podrobné detaily, nicméně do příští rady budeme předkládat hodnocení podaných nabídek a podklady pro další proces podpisu smlouvy. 17 nabídek bylo podáno. Těch 17 nabídek, no to je poměrně unikátní, asi nepamatuju, že bychom měli tolik zájemců o projekci na nějakou akci. Takže to jako bych řekl dobrá zpráva.
díky. Máme ještě nějakou interpelaci. Pan zastupitel vrátil. Dobrý podvečer ještě jednou. Já mám tady jenom jednu. Chtěl bych se zeptat, jestli máme nějaké informace ohledně přechodu přes koleje směrem na Kloboučky. Protože to opravdu i teď, přesto, že se tady opravuje ten most a jezdí tady ty kamiony na tu dálnici někde snad do toho Moravského Písku, tak jsem tam zažíván tam každé ráno několik takových nepřehledných situací, jak se ptám, zdali máme to možnost jako ovlivnit, nebo zdali už to nějak pokračuje, protože opravdu je tam velmi, velmi nebezpečný. To musím říct, vedeme s správou železnic poměrně, bych řekl, hodně tvrdou a vyostřenou oficiální komunikaci. Já jsem oficiálně datovkama a dopisema upozornil správu železnic na nebezpečí stavu, zaslali jsme fotky, dokonce jeden z náměstků přijel, jako v Olomouci ve vedení, přijel z Olomouce, byli jsme spolu na místě. Řekl jsem, že tam je o život opravdu, že tam hrozí smrtelný úraz. My to písemně, my o to žádáme, urgujeme, ale zkrátka nám řekli, že to dělat nebudou, ani provizorně, že tu zodpovědnost na sebe berou a že to budou dělat až v rámci rekonstrukce elektrifikace trati. Tam jsme teda jim vnutili do toho projektu elektrifikace, jsme jim vnutili chodníky na obou stranách, jo, až to bude jako dodělané, to bude jako solidní, velice dobré. A já jsem požadoval provizorní řešení, oni zkrátka řekli, že jim současná normy jim neumožňují prostě dělat provizorní žádné opatření. Jo. Já jsem upozorňoval, už se opakuju, to jsem jako velmi tvrdě upozornil, že s tím nesouhlasíme, že se jako s těmi rozhodnutí nestotožňujeme, ale prostě nemáme sílu, formální, neformální, právní, nemáme sílu k tomu donutit. Jo? Všechny ty, celá ta korespondence oficiální, zaznamenaná, poslední v datovkách. Můžu potom zájemcům ty dopisy, které jsem jim posílal, jsme to konzultovali s panem místostarostou, s paní tajnicí, jsme to konzultovali, můžu vám to jako ukázat, ale opravdu to bude jako tvrdí, ale jsme tam ve střetu, jsme tam vlastně konfliktu a řekli, že do té elektrifikace to nechtějí dělat. Nesouhlasíme, ale prostě nemáme žádný jako způsob, jak to udělat. A jaký je časový horizont elektrifikace? To známe nebo ne? To nám oznámili, to si teď z hlavy nepamatuju, ale jako musím říct, už se mělo začít v roce 2023. Jo, mělo se začít v roce 2023, ale písemně, už nějaký z roku 2023 začne. A musím říct, že to jako šlendrián, je to nepřipravené, špatně to připravují ty dráhy, ale nemáme prostě nad tím, nemáme na to jako přímý vliv. To už asi opravdu není úplně legrace, to fakt nám opravdu hrozí se životem, tak to už ani není extrémní situace, to je asi z jejich strany nějaká extremistická, pravděpodobně to chce asi nějaké opatření z naší strany, asi od lidí, jestli budeme stát na kolej a protestovat, já nevím, ale to opravdu mě osobně neuspokuje to, že na to nemají žádnou páku na to, aby to být udělali provizorním nějakým řešením, protože to opravdu tam není legrace. Dva kamiony proti sobě, nebo nedej bože autobus a nedej bože, jak se tam stane od toho víc nějakému dítě, něco. Je to prostě tam, je to tragédie. Je to tragédie, já tam kousek bydlím, chodím tam pěšky velice často, vidím to každodenně, ale jak říkám, my s nima bojujeme, ale nemáme nad nima jako, a my tenhle jako boj budeme v tom pokračovat, to není jako, že bychom to akceptovali, my tam navrhneme nějaké provizorní řešení z naší strany, které by aspoň částečně to vyřešilo, to nevyřeší, protože ta závora je prostě jako v té cestě. A tak aspoň předtím potom provizorní nějaké rozšíření, my to navrhneme. Nemůžu říct nic jiného, že souhlasím a bojím s nima. No, to má rozumět, určitě bojujete, jo, ale tam ještě navíc jsme ten
tam začíná cyklostezka, ještě tam vyjíždí vlastně z toho hlavního parkoviště z kasáren, ty auta o půl čtvrtě. Všechny tyhle argumenty jsem tam tomu náměstkovi říkal přímo na místě. Jo. Fotografie zaslali, když tam jede kočárek a projíždí nákladák. Takový fotky, jako jsme tam fakt stáli, čekali na to, aby jsme jim to mohli poslat, ale zkrátka prostě, bych řekl, z mého pohledu je to poměrně nefungující instituce tady v tomto, ta správa železnic. No, je to problém, my s tou uvědomuji, že je to problém. Díky, pan zastupitel, hlásil. Já bych se chtěl zeptat, jak byla vyřešena otázka těch dálkových spojů za stávku Bučovic, jestli to nějak pokročilo nebo ne. Tam musím říct, že ty spoje jsou vlastně soukromé, jsou to Zlíňáci a vůbec neinformovali nás ani Jihomoravský kraj, že to budou rušit, ty spoje. S tím, že my jsme požadovali, aby je zachovali, oni zkrátka řekli, že nezachovají. Takže jsme vstoupili do jednání s Jihomoravským krajem a se Zlínským krajem i s těmito společnosti, s tím, že kompromis nějaký bylo, že oni udrží 3 zpátky za 100 000 ze strany města, za 100 000 ze strany Jihomoravského kraje, plus 50 000 ještě ty další některé obce. Jo? Takže musím říct, že to byl takový kompromis a ještě jako nebyli jsme schopni víc vyjednat, protože oni s náma vůbec jedna nechtěli začátku. Jo? To, že vlastně jim platíme 250 000 dohromady za 3 spoje, je prostě předražené z našeho pohledu. A je to nějaké provizorní řešení, protože snad příští rok by se měl měnit systém IDOSu, tak by s tím nějak měli počítat. Jo? Ale je to prostě nějaký kompromis a na mě musím říct, že se obraceli lidi, jako fakt hodně lidí z celé té trasy, z těch měst, ze Slavkova, Bučovic samozřejmě nejvíc, z Brankovic, jo, Kožušic, Malinek, tak jsou všichni naštvaní a toto je nějaký kompromis. Takže my vlastně to platíme těm soukromníkům, aby aspoň něco udrželi. No, takže máme přesvědčit, a Jomoko, teda jsme přesvědčili Jomoko, aby aspoň kluku zaplatil. Ač by teda taky nemusel, oni trošku vedou Jomoko a Zlínský, tady je tam nějaký spor o propásení těch linek. No tak máme přislíbený, že až se bude dělat změna jako kdyby IDOSu, tak se nějak to připočítá, nějak se udělá jako návrh těch nových spojů. A víme, které spoje to jsou, takto na ten návrh, že to není, myslím napsaný, to je zrušený. Dámy a pánové, já se teda zkusím tomu vyjádřit. V podstatě celé to úskalí je v tom, že Zlínský kraj požadoval po Jihomoravském kraji, aby všechny ty autobusy, které jezdí tedy po té silnici 0,50, zařadil do integrovaného dopravního systému Jihomoravského kraje, protože máme přesah, jdete třeba do Hradiště a jdete s IDSkou jízdenkou. To Brno řeklo, že v žádném případě neudělá, protože mezi Bučovicemi a Brnem má dostatek spojů. Tak to mě to řekl pan ředitel Horský, ředitel Kordisu. Takže prostě toto oni neudělali. Proto je to, co říkal pan starosta, jim vyjednaný kompromis, protože přesvědčil představitelé Jihomoravského kraje, aby nám na to přispěli. Totiž ti Zlíňáci poslali nejdřív ty návrhy smluv nám, obcím, od Kožušic po Bučovice, řekli, že Slavkov vůbec řešit nebudou, že prostě Slavkov nikdy už nebudou obsluhovat a že to máme zaplatit, protože se nám to zdalo jako neměrně vysoká částka, která vycházela z hodnoty 30 korun na občana, přitom na IDS JMK platíme 100 a je to nespočet spojů, tak se domluvil tady tento kompromis a my teda s nějakým tady s takovou pobídkou s obcí Malinky a Kožušice jsme požádali Kordis, aby když budou dělat tu optimalizaci, které oni mluví, že je nezbytná optimalizace, protože ta obslužnost, co se týká toho východu okresu, je taková, že opravdu těch cestujících je velice málo, tak my jsme je požádali, ať se zkusí domluvit s tím Zlínským krajem, že by mezi Kožušicemi a Bučovicemi ty autobusy byly součástí IDS JMK a ty autobusy, které tam jezdí paralelně, jak
jako IDSJMK s napojením na železniční stanici v Mesovicích by mohli zredukovat nebo odstranit, ale žádná reakce teda od Cordisu zatím není. A o tom vlastně dneska se dozvídáte i prostřednictvím toho rozpočtového opatření, protože to jsou prostředky, se kterými jsme nepočítali. Rada schválila smlouvu, ale čekáme na její rozpočtové krytí vlastně do dnes, kdy budeme hlasovat o tom v rámci rozpočtového opatření. A ještě zdůrazním jednu věc. A oni v podstatě, první změnili oficiální jízdní řády a na tom vůbec neinformovali město, ani Jihomoravský kraj. Oni teda říkali, že Jihomoravský kraj informovali a že ten už to neřekl nám, ale to je potom takové to, že jeden říká něco, druhý něco jiného. A pak ještě tam byla jedna vstřícná věc. Oni platí, nebo platili za vjezd na to autobusové nádraží. Proto teda bylo vymyšleno udělat jinou zastávku v Mírové ulici, aby se odstranil ten poplatek. Mysleli jsme si, že to v podstatě je jako vstřícný krok a bude to fajn, to se podařilo, ale bez toho příspěvku oni nejsou ochotní obsluhovat. Tak, dámy a pánové, ještě nějaká interpelace? Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k bodům k hlasování. A prvním to bodem, který jsme předřadili, jsou komplexní pozemkové úpravy v Bučovicích. A to proto, že zpracovatele jsme pozvali, tak aby museli čekat až na konec zastupitelstva, tak tedy pod bodem 11 předřazujeme a je to návrh nového uspořádání pozemků a požádám o komentář první uvedení asi paní vedoucí Pospíšilovou a pak dál je to vaše. Dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitele. Dovolte mi, abych tady přivítala naše hosty, pana inženýra Krampla z pozemkového úřadu a dobrý den. Paní magistru Královou. Máme to ruště, mikrofon nějak zlatý. Špatné, takže bodem 11 kompletní pozemkové úpravy Bučovice návrh nové uspořádání v rámci komplexních pozemkových úprav s přesahem do katastrálního území Bohaté Malkovice a schválíte vlastně, že souhlasíte i s přesahem překročením kritérií přiměřenosti navržených pozemků dle paragrafu 10 zákona o pozemkových úpravách u pozemků vedených na listu vlastnictví číslo 551, což je pro katastrální území Bohaté Malkovice, a na listu vlastnictví číslo 10001 pro katastrální území Bučovice. Ale jak říkám, tak možná bude lepší, když to komentují kolegové, moji pozvaní hosté, paní inženýr Krampl, případně paní magistra, jestli můžete dát to vůbec. Dobrý den, vážený pane starosto, pane místostarosto, vážení zastupitelé, vážená veřejnost. Já zkusím kratičce k pozemkovým právům, můžu to zhrnout za oba dva ty body. Obecně vlastně, nebo ještě malým to řeknu šířejí, komplexní pozemkové úpravy pro město Bučovice provádíme ve všech katastrální území. Čerčín byl hotový, katastrální území Bučovice, Kloboučky, Marefy a Vícemilice probíhají současně, každá je samozřejmě v tento moment v jiné fázi. Aktuálně dokážu říct, já to řeknu opravdu šířej, ať máte jednoznačně přehled o tom, co se děje a neděje. Díky tomu, co říkal pan starosta z hlediska obchvatu a vydaného územního rozhodnutí, to nám velmi ovlivňovalo z hlediska ukončení pozemkových úprav Kloboučky a Vícemilice. Jde o to, že my máme v podstatě v KU Kloboučky a Vícemilice schválené pozemkové úpravy. Výsledek však toho schválení se musí vydat ještě rozhodnutí o výměně nebo přechodu vlastnických práv.
To my máme z hlediska KU Kloboučky připraveno, takzvaně v mašličkách, a to rozhodnutí o výměně přechodu vlastnických práv by se mělo vydávat ve čtvrtek na úřední desku a rozesílat všem vlastníkům, přibližně 250 lidí. Předpokládaný zápis do katastru je 21. června z hlediska Klobouček. To znamená, že začnou platit od 21. června nové parcely, které samozřejmě zohledňují i navazující část týkající se obchvatu. Co se týká katastrálního území Vícemilice, tam jsme malinko v návaznosti řádově 14-3 týdny, ještě v rámci měsíce června vydáme rozhodnutí o změně přechodu vlastnických práv. V současné době probíhají kontroly těch příloh na katastrálním úřadě, zejména co se týká břemen, protože ty kontroly jsou poměrně velmi složité a musí všechno na sebe sednout. Katastrální území Marefy, tam se připravujeme na vystavení návrhu, na 30 dnů dořešujeme poslední změny v katastru, zásadní problém tam nevidíme, ale je potřeba ještě jednu záležitost dořešit. A co se týká katastrálního území Bučovice, to jsou vlastně ty dva předložené body, je to návrh nového uspořádání pozemků a aktualizovaný plán společných zařízení. Původní plán společných zařízení jste schvalovali 13. prosince roku 2021. V návaznosti na to začaly probíhat z pohledu paní projektantky a vlastníku nové uspořádání pozemku. Všechny pozemky původní se vymazaly, začaly se projektovat nové parcely v návaznosti na schválený plán společných zařízení. A vždycky přitom dochází k tomu, že mírně některé prvky plánu společných zařízení, zejména cesty, můžou doznat nějakých trasových změn. Nebývá to však nějak výrazně, ale bývají to opravdu nějaké drobné úpravy. To znamená, navazujeme na poschválení zastupitelstvem z toho 13. prosince 2021. Jen pro představu KU Bučovice, 800 účastníků řízení, takže asi poměrně velmi, velmi náročná záležitost. Já dokážu pochválit paní projektantku, protože v současné době jsme ve stavu, kdy máme přes 500 fyzických podpisů odsouhlasených z hlediska návrhu rozpořádání pozemku, což představuje kolem 70%, nám stačí ze zákona 60%, ale samozřejmě musíme se vypořádat se všemi vlastníky, se všemi případnými námitkami. Těch 30% jsme rozesílali takzvanou výzvou. Byli to zejména vlastníci, kteří buď to nereagovali, nebo měli menší výměru, nebo jenom nějaký podíl. Rozesílali jsme výzvu přibližně 240 lidem a ta lhůta nám bude končit zhruba za týden. Takže budeme vědět, jak jsme na tom. V aktuální podobě disponujeme přibližně tak 15 nesouhlasy a ty právě musíme dořešit do doby, než vystavíme návrh pozemkových úprav. Pro nás město Bučovice je vlastní jako každý jiný, to znamená, my musíme mít odsouhlasený soupis nových pozemků, respektive návrhu rozpořádání pozemku, a to je právě ten první bod, který jsme vám předkládali. Jsou tam samozřejmě v rámci kritérií přiměřenosti kvality určité rozdíly, ale pohybujeme se v rámci, ne, pardon, jsme mimo zákon, proto potřebujeme schválení, ale z hlediska ceny jsme na listu 10 001 města Bučovice do plusu. Z hlediska výměry je tam, myslím, malý úbytek, to nebudu popírat, že není, ale ty kritéria se mezi sebou vyvažují. Když máme více výměry, tak samozřejmě je to trošku na úkor ceny, je to podle té ceny, která je na základě základní ceny podle monitorovaných půdně ekologických jednotek. Co se týká plánu společných zařízení, to je ten druhý bod, to jsme říkali, došlo tam k určitým drobným změnám. V obou případech těch dvou bodů, co se tady scházíme, rádi bychom, abyste schválili. Nepopírám, že může dojít v rámci těch nějakých nesouhlasů, které budeme muset dojednat i nějakým dalším změnám, ale to bychom pravděpodobně předložili, kdyby toto nastalo, na další zastupitelstvo. Ale nemělo by to být už nic zásadního, bude to samozřejmě o tom, abychom docílili maximálního možného kritéria při projednání těch nesouhlasů s vlastníky. Věřím, že se nám to povede. Pokud jsou nějaké dotazy, zodpovíme. Tak moc krát děkuju. Chce pan místo starosta doplnit něco? Chce, hezky běží. Už ty předcházející katastry proběhly, tak není ani k tomu dotaz, můžeme přistoupit hlasování o M11 návrhového uspořádání pozemku. Kdo je tedy pro, nechť zvedne ruku. Díky.
díky, jiný proti, zdržel se, není tomu tak. ON12, aktualizace plánu společných zařízení, takže můžeme opět přistoupit k hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Jiný proti, zdržel se, není tomu tak. Děkuji. A takže děkujeme a ať se vám daří to dobře dotáhnout. My taky děkujeme a možná, jestli vás tím nezdržím, ale třeba vás to malinko potěší, protože Čerčín byl dokončen jako jeden z prvních pozemkových úprav a pan starosta s panem místostarostou se hodně zajímal, abychom se pustili do nějakých realizací, což je vždycky výsledek pozemkových úprav. My v současné době disponujeme stavebním povolením vlastně na propoj v podstatě polní cesty z Čerčína na Kojátky. Samozřejmě je to projekt, který souvisí s interakčními prvky, s biokoridorem, s doprovodnou zelení, je to olejová polní cesta, bylo to konzultováno s zemědělskými subjekty, takže myslím, že to bude velmi pěkný projekt a samozřejmě finanční zajištění ještě nemáme, ale asi tím nic nepokazím, když řeknu, že jsme plánovali z hlediska pozemkového úřadu realizace na následující dva roky a tento projekt je zařazen teda do roku 2025, tak bychom byli rádi, kdyby v tom roce 2025 to skutečně bylo realizováno. Samozřejmě zajišťujeme kompletní financování po kolaudaci, převádíme bezúplatně na obec, na náměstí Učovice. Budeme rádi, když se to teda povede, pokud se nepovede, budeme zhánět finanční prostředky dál. Tak děkujeme. Taky děkujeme a ať se daří to realizovat co nejvíce. Tak, dalším bodem je OM01 nabití podílu 1/4 na pozemku parcelního čísla 1571/7. Jak vidíte na mapce, jedná se o pozemek komunikace u škol a je vlastně nezbytný k realizaci výstavby nového chodníku a parkovacích míst v této lokalitě. Jedná se teda zatím jenom o spoluvlastnický podíl, samozřejmě jednáme i s dalšími vlastníky té části, co nám ještě chybí vlastně, i když vykoupit. Co se týká vlastně ceny nebo takhle, tak vlastně asi jste si všechno přečetli v důvodové zprávě a myslím, že i zde bychom mohli souhlasit, protože vlastně tohle vyjednávání celkem zabralo dlouhou dobu a myslím, že se nám podařilo aspoň takhle se domluvit s vlastníkem této části komunikace. Já jenom komentář, že tam vlastně máme připravený projekt na parkování, tam je to nebezpečné, každý, kdo tam jezdíte ze škol jo, nebo do škol, tak to víte. Potřebujeme ty pozemky, abychom tam to parkoviště mohli zrealizovat, ty bytové. A teď nevím jenom, jak jste se tam domluvili s tou bytovkou, jak tam byl ta zítka, domluvili jste se už s nima rožitá. Řeší paní kolegyně, tak jo, ano. Dobře, tak to můžeme se k tomu dostat, jo. Protože některé pozemky jsme neměli, pak se zjistilo, že jako na našem pozemku je zítka, která patří jako v podstatě nepotřebná zítka, která ale patří k bytovce, takže už není naše, takže řešíme tam pořád takové věci, abychom to mohli zrealizovat a jeden vlastník je teda pořád jako nedohledatelný, no, takže postupujeme času to získáváme ty pozemky tak, aby jsme tam mohli udělat. Dobře, je k tomu nějaký ještě dotaz, připomínka, není-li, můžeme prosím přistoupit hlasování, kdo je pro, nechť zvedne ruku. Díky. OM02, nabití pozemku parcelního čísla 493/2 a pozemku parcelního čísla 494/6 v KU Arefi. Zde se jedná vlastně o nabití pozemku, kdy v součinnosti vlastně s investorem stavby chodník u silnice 3/0478 zajišťujeme majetkoprávní vypořádání k části pozemku pod chodníkovým dělesem. Je to vlastně naproti točny autobusové vlastně v Marefi. Je to vlastně chodník do Maref. Do Maref, který vlastně bude v rámci té výstavby zrealizován a potom následně samozřejmě převeden do majetku města. Můžeš. Možná by to bylo ještě lépe pochopeno.
Víte, že v současnosti je tam benzínová čerpací stanice, ale ten vlastník v souvislosti s realizací obchvatu chce využít ten prostor mezi těmi rameny toho sjezdu k tomu, aby tam měl nějaký výrobní areál, jo, nebo areál nějakých služeb, třeba pneuservis a podobně. No a nezbytné je, aby takový areál byl napojen na chodník. Jo? Takže projektanti obchvatu tam vytvořili nějaký koridor pro to, ale ten chodník už není součástí obchvatu, protože je to stavba, která je nezbytná pro nějaký soukromý podnikatelský záměr. Ale že my chceme, aby tam byl chodník, aby tam ta bezpečnost byla zajištěná, tak jsme se taky zavázali, že v tom nějakým způsobem jako pomůžeme. O to jde. Ano, prosím, pan zastupitel. Já jsem se chtěl jen zeptat, kdo to bude teda financovat, jestli my nebo ten pan majitel toho objektu. Společně. Jako podílově nějak? On by to měl vlastně z prvé fáze vlastně zafinancovat a potom při tom převodu na, vlastně na město by vlastně to měl uhradit vlastně 70% nákladů. Ano, to toho jsme udělali smlouvu. Dobře. Je to buď ještě nějaký dotaz, připomínka, tedy můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Je někdo proti, zdržel se někdo? Není-li tomu tak, pojďme na trojku. Ujmula 3 prodej pozemku parcelního čísla 325/12 odděleného z parcelního čísla 325/1 v Kávučovice. Zde už jsme zpracovali geometrický plán, takže vlastně prodej pozemku parcel čísla 325/12 je o výměře 10 metrů čtverečních z našeho pozemku města. Vlastně na základě dohody s městem jako investorem stavby areál UP jsme vlastně došli, uvažujeme vlastně o tom prodeji, protože se jedná o zaplacenou část pozemku vlastně vlastníka. Asi si vzpomenete, že to se vlastně týká i té smlouvy s tou majitelkou toho domu v bezprostřední blízkosti areálu UP závodu, ale protože je to zase dispozice s nemovitým majetkem, přestože máme nějakou smlouvu, kterou jsme jako zastupitelé odhlasovali, tak musíme postupovat běžným postupem, to znamená záměr, prodej, doporučení teda radou a teď schválím zastupitelstvo. Dobře. K tomu bodu nějaký dotaz, připomínka? Není, můžeme přistoupit k hlasování. Pro nejsledné ruku. Je někdo proti, zdržel se někdo? Další bod je 4 prodej části pozemku parcelní čísla 2681/223 a 2681/240. Zde vlastně žadatelé koupili rodinný dům v roce 2018, jedná se o lokalitu ulice Pokovníka Malečka a po vlastně nechali se zaměřit stavbu betonového plotu, která vlastně zasahuje do přesah do pozemku města a žádají vlastně o prodej této části. I k tomu bodu nějaký dotaz, připomínka? Není-li, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Díky. Dalším bodem je O05, prodej pozemku parcelního čísla 63/21 v Kálu Kladoušky. Zde tímto bodem, pokud teda schvalujete, že neschvalujete záměr prodej pozemku, nebo navržený jako neschválení záměru prodej pozemku v katastrálním území Kloboučky, protože na pozemku se nachází účelová komunikace, kterou užívají i ostatní vlastníci přilehlých nemovitostí. Jedná se o pozemek bývalého zemědělského družstva Kloboučka a jistě situován v zaplacené části, ale pozemky pod halou a manipulačními plochami mají různé vlastníky a spoluvlastníky. A doporučujeme, aby vlastně tahle cesta, která je přes tento areál, vlastně zůstala průjezdná, sloužila vlastně na přístup na ty další pozemky a
zůstala jako měla, nebo měla charakter obecní komunikace, i když je to vlastně zaplucen. I k tomu bodu nějaký dotaz? Možná někdo z klobouče něco k tomu chce říct? Ne? Jestli je to bezproblémový, tak to můžeme. Ano? Já bych k tomu chtěl říct, dobrý večer předně, jenom co k tomu můžu říct a vyjádřit se, určitě jsou tam nějaké komplikace ohledně vlastníků a podobně, tady vlastně na tu bránu fůra vidí, se tam nemohla dostat a podobně a já souhlasím s tím, aby se to neprodávalo, z mého pohledu. Určitě to by to nadělalo možná spoustu zlé krve, najednou by se začali k tomu vlastníci stavět jinak, možná by chtěli nějaké nájem, nebo já nevím, že by je tam nechtěli pustit. Víme kolikrát z televize, že tady tyto problémy jsou. Dobře. Tak díky, takže jenom pro ještě přesně hlasujeme pro neprodej. Čili kdo je pro, tak návrh neprodej. Takže můžeme přistoupit k hlasování dle usnesení, kdo je tedy pro návrh neprodej, nech zvedne ruku. I někdo proti? Zdržel se někdo? Jedna se zdržela, prosím. Takže dobře. Další bod, 206, prodej směna pozemku parcelního čísla 1990/4 v KU Kloboučky. A jedna se, prosím, o komentář. Neschvaluje záměr prodeje případné směny, kdy vlastně bylo nabízeno tato směna pozemku. Jedná se vlastně o parcelu dořečeno 1994 o výměře 88 metrů. Podle vlastně pozemek je součástí plochy veřejného prostranství. A jak můžete se podívat z okna. Jako vlastníci vlastně si mysleli, že od koupení vlastně domu přístavby vlastně patřila i ta část, předtím to původně nebylo zakoceno, ale oplotili, aniž by si zjistili vlastně hranice pozemku, která tím pádem zaplotili pozemek města. Teďka žádný o prodej, ale jak vidíte, šířka veřejného prostranství i té komunikace není ideální, takže potom bychom samozřejmě asi žádali o odstranění plotu a abychom mohli řešit dál na tady ten pozemek. Prosím, pan zastupitel. Já bych tomu tady řekl, vlastně všichni jsme viděli, já jsem rád, že je to zasedání vlastně v podstatě tady, protože jsme všichni viděli, jak to vypadá, když tady projíždí auto. A víc druhá věc, která vlastně se tady děje, tak je to, že tady vlastně v bývalým JZD se staví další stavby, to znamená ten pohyb nákladní techniky a různě podobných věcí tady bude značný. Tím pádem bych byl pro to, aby jsme to neprodávali, protože můžeme to tady rozšířit, buď to se tam můžou udělat parkovací místa nebo nějaká zóna, ale to místo tady určitě bude potřeba. Navíc mám takovou vizi, v podstatě ještě když tady byl pan Babira, tak jsme tady řešili tu skládku, možná víte, někteří jste se tam chtěli se mnou podívat. Myslím si, že už by bylo na čase šupnout to do rozpočtu, že bychom to se snažili udělat třeba při jednom, když už tady budeme nějaký věc řešit. Ano, stejně tak rada se k tomu přiklání, k tomu názoru, že dokud se nevyřeší ta cesta, tak tam prodávat ty pozemky, že nebylo úplně rozumné. Čili návrh je nevyhovět té žádosti. Není-li další komentář, k tomu můžeme přistoupit hlasování. To je tedy pro návrh a neprodat, nech zvedne ruku. Tak. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Dva se drží. Tak, další bod je OM07. A jenom ještě doplním, samozřejmě, když potom se tam navrhne nějaké rozšíření a bude tam jako dostatek místa, tak myslím, ten zbytek třeba potom se může, jako jak řekl, prodat, jako když tam zbyde. Ale jestli ještě můžu, opravdu je potřeba taky brát do úvahy to, že celá ta plocha je v územním plánu jako veřejné prostranství, takže i kdybychom to jako prodávali, bychom by dávali nějakou jako falešnou naději, že to můžou mít jako stavební plochu, což není pravda. Pane Spíder, ještě jako velká. Já si myslím, že spíš by byla dobrý uvažovat o tím, že bychom odkoupili od toho majitele i tu zahradu, protože tady je to opravdu tolik stísněný,
viděli jsme, že auto nákladní tady neprojede, když, a když se tady pořádají nějaké kulturní akce, že by bylo asi záhodný do budoucna uvažovat o tom, že celá plocha by se odkoupila, tam ten zbor, že by se zbořil, ale že by se tam vytvořilo opravdu nějaký solidní parkoviště, protože nějaký podélný parkoviště tady dělat na metru šířky je docela zavádějící. Tak děkuju, můžeme teda, my jsme to vlastně zasovali, můžeme další bod, jo. Děkuju za komentář a dalším bodem je OM07, směna v KU Učovice, Mrchoprání. Vypořádání, opět UPčko. Opět jsme v ulici Nádražní, kdy vlastně návrh směny byl projednán osobně jako reakce na zjištěné nesrovnalosti při plánované investiční akci města ohledně UP Učovice. Vlastník nabízí vlastně ze svých majetků pozemky si na směnu, si tam kluci hodí mapky, kdy si jezdí, jsou to pozemky v lokalitě pod Cvičištěm a následně pozemky v podtratí v Marefích, které vlastně nabízí ke směně za část vlastně pozemku, kterou má za oplocenou nemovitost u svého domu a v té areálu bývalého UP. Dobře, je to tom bodu nějaký dotaz, připomínka? Ano, pan zastupitel Bodelka. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli jste se zabývali cenou těch pozemků. Jednak pod tím barákem, teda v té lokalitě vlastně u UP, a cena pozemku vlastně tam někde potratí. To si myslím, že by si měla řešit železnice, ale jinak jako si myslím, že ty ceny těch pozemků jsou podstatně rozdílné. Ceny, vlastně tak to, co jsme navrhovali původně na prodej, tak vlastně se tam směna řeší, když za ornou půdu, za jednotkou cenu, co je vlastně cena běžná, a plus samozřejmě pod tou tratí, samozřejmě ta cena běžná je o něco vyšší než orná půda. Ale jako celkově ta směna vlastně vychází právě z těchto cen a porovnání to, co, za kterou vlastně jsme byli ochotní to prodat. Takže pokud tomu rozumím, my bychom dostali větší plochu, než bychom vlastně opouštěli. My samozřejmě vlastně ty výměry, co dostáváme, tak samozřejmě jsou přes 427 metrů v té lokalitě pod Cvičištěm a v těch Marifích jako to nějakých 414 metrů čtvereční a my vlastně směňujeme u toho UP, což je 40 metrů čtvereční. Dobře, děkuji. Ano, já si ještě k tomu můžu doplnit. V podstatě je to další z těch domků, které jsou v té těsné blízkosti areálu UP Závodu. A jeví se mi i jako vhodnější získat nějaké jiné pozemky, než vlastně to prodat a získat jenom peníze, protože ta hodnota těch peněz vidíme, jak se mění. Jestli k tomu můžu, úplně ideální by bylo, kdyby se nám podařilo budoucnu ty objekty, co tam zůstaly, potom úplně zlikvidovat, aby tam nebyly, aby vznikla volná plocha. Samozřejmě to je lehké, ale my v dnešní době, tak se jenom ptám, jestli posuzujeme tu cenu těch pozemků. Tak jo, tak děkuju. Není-li další bod, můžeme přistoupit, nebo dotaz, můžeme přistoupit hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Díky, je někdo proti, zdržel se někdo? Není-li tomu, tak další bod je OM08, směna pozemku KU Bučovice a požádám. Tak, zde schválíme směnu pozemků, kdy jeden pozemek je v lokalitě Polní cesta u Litavy, další dva pozemky jsou pod komunikací v ulici Přijete u Litavy, jedna část směny, kterou chceme získat, druhý pozemky jsou vlastně na Příhonu, dva pod komunikací.
komunikací. A poslední vlastně část je komunikace na ulici Školní, kde vlastně taky chceme změnit tyto pozemky, aby byly vlastně ve vlastnictví města s tím, kdybychom že tady skočit do řeči paní vedoucí, omlouvám se, tady bychom právě chtěli vybudovat chodník, jo, aby těch škol byl Čerčínské chodník, je to tam takový čtyřek, tam provizorně udělal, tak aspoň něco, ale do budoucna by tam měl být jako normální chodník. Takže postupně se snažíme to vykupovat. Tyto pozemky vlastně chceme vyměnit vlastně za podíl, které máme na pozemcích, které jsme vlastně odkoupili v loňském roce v katastrálním území Bučovice. Jo, když se na to podíváte, tak vlastně snažíme se být tam prosím tu No snažíme se zkrátka, když se na to podíváte, vykupovat pod těma cestama současnýma nebo tam, kde chceme vybudovat a dáváme za to ty pozemky, co jsou někde v poli, co jako městu ani nejsou a jo, tady ani nejsou a ani nebudou. Děkuju, je to ještě nějaký dotaz, připomínka. Není-li přistupe prosím k hlasování, kdo je pro, nechci vedne ruku. Díky. A další bod, ten je už takový, jak bych řekl, strategičtější. A je to souhlas s připojením obce na Vojnice na kanalizační síť, jenom podotknu, až bude zrealizované rozšíření kapacity stávající čovky. Jo, to je důležité podotknout. Zde vlastně samotná potom realizace vlastně podmíněná zpracováním té změny toho plánu rozvoje vodovodu a kanalizací Jihomoravského kraje. Jež vlastně předmětem je změna toho vodohospodářské infrastruktury obce Nebojice, spočívající v odvádění splaškových vod obce Nebojice přes kanalizační síť města Bučovice na ČOV Bučovice. S tím, že vlastně pokud budete souhlasit s napojením, obce Nebojice na naší kanalizační síť, kdy vlastně poslední šachta je v katastrálním území Vícemilice, tak jsme se samozřejmě tady skládáme určité podmínky, za jaký vlastně se obec bude Nebojice moc napojit. Jak už tam starosta řekla, ať už je to samotná intenzifikace čovky, pak samozřejmě další podmínkou je, že vlastně z obce Nebojice bude odcházet jenom, jak se říká, čisté splašky, žádná dešťová voda, takže musí vybudovat oddílnou kanalizaci. Dále se vlastně obec Nebojice zavazuje k finanční spolúčasti na těch vlastních nákladech, co se týká té samotné intenzifikace ČOV v Bučovicích. A už i zde jsme si dali do podmínek, že maximální počet vlastně ekvivalentních obyvatel bude 500. Kdy vlastně toto bylo konzultováno i s vodovody a kanalizací Vyškov, kdy vlastně původně ve zprávě bylo, že bude 420 ekvivalent plus maximálně navýšení těch 20%. Takže už i těch 500 by vlastně mělo takhle jako na to rozšíření té obce, kdyby náhodou tam docházelo k nějaké té výstavbě, takže těch 500 ekvivalent obyvatel je maximum, co chceme povolit. A samotné samozřejmě připojení i ty samotné náklady, co jsou ať už v katastrálním území Vícemilice, tak by všechno vlastně měla hradit obec Nebojice. S tím, že vlastně v tom jejich původním plánu bylo, že samozřejmě chtěli budovat vlastně čistírnu odpadních vod, ale po různých těch zpracování toho projektu vlastně došli k závěru, že je to plně výhodnější a navíc vlastně kvůli Litavě a toho samotného čištění vlastně ta malá čistička úplně neodpovídá ten podmínkám jako naše velká čistička v Bučovicích. Dobře, já musím jenom doplním, že v současné době se dokončuje projekt intenzifikace, tak aby se mohl povolit. Teď si z hlavy nepamatuju tu kapacitu, ale jako dostatečná na mnoho let. Můžeme potom si k tomu někdy, nebo až to bude hotové, můžeme si k tomu sednout a říct si o tom víc, zajít trošku do podrobností. Každopádně to bude opravdu velká investice. Tam část pokryje dotace
z ministerstva životního prostředí, část bude dělat VAK, část bude dělat město, ale i tak na to město to vyjde jako na, na velkou částku a musíme potom u dalšího procesu na to celé připravit. A jestli ještě můžu k tomu něco dodat? V podstatě to vychází z jednání obce Nebojice a společnosti vodovody a kanalizace Vyškov, protože oni měli opravdu záměr vybudovat vlastní čistírnu a tu po době udržitelnosti předat VAKu. No, protože VAK neměl by zájem takovou čistírnu, tak se navrhl tento způsob. Navíc nám by to mělo pomoct v té věci, že to napojení bude do ulici Urbáškovy, takže prodloužení toho kanalizačního řadu mělo umožnit dopojení těch, nevím, 6 domků, které jsou tam na konci ulice Urbáškovy směrem ke svatému Janu. Pan zastupitel Koudelka. Já si myslím, že je důležitý právě ten podíl té obce Nebojice na tom rozšíření té čistírny naší. Samozřejmě, že my bychom do toho měli vstupovat jako aktivně, protože VAK je vlastně jenom správce našeho zařízení. To za prvé, já jako teda jsem si se domníval naivně, když vznikal VAK, že vlastně VAK bude dělat investice, ale VAK to přebírá většinou to, co vybudují města a obce, a to ještě za určité procenta, což se mě teda nikdy nelíbilo, protože jsem si myslel, že do toho vstoupí vždycky aktivně. To, že se rozšíří ta čistírna, ta by se měla rozšířovat už kvůli rozvoji Bučovic a každopádně by se mělo počítat i s rozvojem teda Nebojic, ten počet ekvivalentů by měl odpovídat jakémusi rozvoji na, dejme tomu, určitý období, protože je to nutné. Já bych se chtěl zeptat, ale to vy ještě teď nebudete vědět, jestli tam bude přečerpávání nějaký, protože jestli se podíváme na ten terén, tak víme, že z Nebojice jde přes svatýho Jána, že tam takový kopeček, takže tam asi bude muset být přečerpávání, jinak by se muselo jít kolem 50. Ano, a tam dvě čerpací vlastně stanice vlastně z té spodní části a nahoru se bude čerpat. To jsem chtěl upozornit, protože kdyby se šlo kolem 50, musíme počítat s tím, že tam bude investice v obchvatu Bučovice a muselo by se s tím nějak jako kalkulovat. Děkuji. Já jenom jsem teda chtěl doplnit, že čistírna je ve vlastnictví vodovodu a kanalizace Vyškov a její intenzifikace by probíhala tak, jak oni to mají domluvené v Rousinově, v Ruškách, což jsou teďka připravené projekty. To znamená, že město tam dává finanční vklad, za který získává akcie společnosti, jo, a takto společnost získává peníze na investice. A co jste dostavili? Já ještě mám dotaz k té kapacitě, protože tam se mluví o 500. Zdáváme jako maximum jako my, jako město, že povolujeme. Ale teda Nebojice mají 410 obyvatel, plus pokud přičteme ty domy teda ve více milicích, které se budou připojovat, tak jestli je to opravdu dostatečná kapacita vzhledem do budoucnosti. S tou čističkou se třeba zase 30 let nebude nic dělat, takže to je otázka, co s tím bude. Možná počet obyvatel v Nebojicích narůstat, ve více milicích naproti se dá možná stavět ještě ze 3-4 domy možná, tak jestli ta kapacita není už teďka vlastně taková jenom pro uspokojení toho aktuálního stavu, ale má to už nějaký přesah dál, tak jsem to zdal jako na hraně. To byl takový náš požadavek v podstatě, kdy jsme ten materiál nejdřív odložili na schůzi rady. A myslíme si, že to by mělo odpovídat, protože oni nepočítají s nějakým jako velkým, jo, živelným rozvojem a předpokládají, že tak, co by jim to mělo vyhovovat. Ale jenom ještě bych podotkl ten ekvivalentní obyvatel, to je v reálu počítáno z víc, že třeba zaměstnanec je počítaný jako dva zaměstnanci jsou za jednoho ekvivalentního obyvatele, jo, že ta pětistovka je reálně větší počet, jo, že zkrátka ekvivalentní obyvatel neodpovídá jednomu reálnému obyvateli, takže když máš 500 ekvivalentních obyvatel, tak to může vycházet na třeba, jedině nebude za slovo, to je spočítat třeba na 700 reálných obyvatel. Jo, je potřeba poznamenat. Děkuji.
Můžu? Aha. Já jenom takový upozornění, protože tady Honza to řekl dobře, aby jsme se nedostali do podobné pasti, jako jsou hrušky. V hruškách totiž už se nepovolují ani stavba, protože není kapacita čistírny odpadních vod. Já si myslím, že právě takové situaci máme předejít tím, že tam dáváme ten limit pro ty nevojice, které nejsou naše. To je jasný, ale do té pasti se dostaneme nevojice teda. Ne mě, ale kdybychom tam měli mě, tak jakou si rozhodují. Tam jde o to, že v okamžiku, kdy oni to vybudují a budou se připojovat, nebudou mít víc než 500 ekvivalentních obyvatel. A to je nepravděpodobné, že by to bylo jinak. Ale neviděl bych, jak teď můžeme si potom, bude dobré, když se na to sedeme, my tady nemáme úplně přesné čísla rozšíření, doplánované rozšíření té čovky. Ale když jsme tam byli s vedoucím VAKu a s projektanty, na místě jsme se o tom bavili, to fakt ty nepamatuju jako z hlavy, tady nemám ty čísla. Tak to bylo jako velkorysé to rozšíření, bylo opravdu jako velké. Ano, ono, totiž my jsme tam byli i z toho důvodu, že ta kapacita už je tak velká, že ji vlastně neřeší ani vodoprávní úřad náš, jako my zkouřili, ale vodoprávní úřad krajský. Zjednodušeně řečeno, ta kapacita toho navýšení bude podstatně větší, než dovolujeme teď nevojákům. Mají to úplně jednoduché. Tím pádem tu rezervu tam máme, tak se této situace nemusíme obávat. Rozumím tomu správně. Přesně tak. Přesně tak. Tak já děkuji. Tak můžeme, není-li další bod, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je tedy pro, nech zvedne ruku. Díky. Není kdo proti, zdržel se. Není tomu tak. A pojem 10, změna přílohy číslo 1 zřizovací listiny základní školy 711 příspěvkové organizace. Požádám o komentář paní vedoucí. V rychlosti, že se jedná o technické zhodnocení, kterou se teda zvyšuje hodnota budovy základní školy 711 a jedná se vlastně o stavební práce na počítačové učebně v rámci projektu zlepšení kvality a dostupnosti vzdělávání. A právě základní škola 711 už odepisuje budovu v nové hodnotě už od března roku 2024 podle schváleného odpisového plánu a proto je účinnost nastavena zpětně od března. Tak děkuji, že k tomu nějaký formální materiál, není dotaz, může přistoupit k hlasování, to je pro poslední roku. Děkuji, někdo proti, zdržel se. Teď se omlouvám, je na řadě OM 13. Ty byly, ano, jasně, takže 13, děkuji. Takže OM 13, bezúplatné nabití pozemku parcelního čísla 1262/75, 2602/8 a 1037 v KLO Můžovice. Takže jedná se vlastně o pozemky ve vnitrobloku mezi ulicí Slavkovská a Nová, to je pozemek parcela číslo 1037. A další dva pozemky jsou na celnici 1/50 směrem na Marefy. A zde je potřeba teda schválit nejenom to bezúplatné nabití pozemku z majetku České republiky, ale i navíc zřízení věcného práva spočívajícího závazku města nescizit pozemky 2, a to je ten 1260/75 a 1037 v katastrálním území Lučovice a nezatížit je zástavním právem, a to po dobu 10 let po jejich nabití do svého vlastnictví. A tuto povinnost jako dávám, zřizujeme ve prospěch úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Tak jo, děkuji, to bude nějaký dotaz, připomínka. Není-li, můžeme přistoupit hlasování, kdo je pro, nech zvedne ruku. Díky, je někdo proti, zdržel se, není tomu tak. Poděkuji paní vedoucí, myslím, že jsme vyčerpali všechny majetkové body a můžeme se přesunout na územní plánování, žádost o pořízení změny územním plánu. To jsme měli. Tak a požádám paní vedoucí, už se
Tak jeden bod je žádost vlastníka pozemků 9/1, 9/12, 9/13, 9/14, 15, 16, 17 a 2426/5 K u Kučovice, kde žádá o změnu územního plánu z ploch územní rezervy na plochu návrhovou pro bydlení. Druhá žádost byla směřována na pořízení změny funkčního využití pozemku 2382 KU Bučovice, bylo to na základě nějakých smluvních vztahů mezi žadatelem a vlastníkem pozemku, kde žádá o změnu funkčního zařazení z ploch návrhových veřejného prostranství na plochy návrhové určené pro bydlení. Za úřad územního plánování v obou případech navrhujeme žádostem o pořízení změny nebo nevyhovět, tudíž nesouhlasit s pořízením územního plánu a územního prostoru důvodu. Tyhle ty žádosti už jsme projednávali v rámci pořizování nebo zpracování změny číslo 2 územního plánu. Narazili jsme na odpor orgánu ochrany zemědělského půdního fondu a podmínky, které nám úřad pro ochranu ZPF vyčetl, a to, že máme dostatek zastavitelných ploch, plocha rezervy navazuje na dosud nezastavěné návrhové plochy a přerušujeme doposud obdělávaný zemědělský blok, který by byl velmi špatně dostupný. Na těchto okolnostech se nic nezměnilo, takže za nás nevyvstala možnost nebo podmínka, jak by se nám podařilo tyhle ty změny projednat. Děkuju. Jestli můžu připomenout, když se pořizovala změna číslo 2, tak jsem tam byl pověřeným zastupitelem pro pořizování změny a víte, že o této lokalitě jsme nejvíc hovořili. Ta změna číslo 2 byla sestavená z 9 dílčích požadavků. Tento byl nejvíc diskutovaný, potom teda velmi těsně bylo prohlasováno, aby se pořizovala změna v této podobě, ale nakonec změna zastupitelstvem jako hotová zpracovaná byla bez tohoto území a myslím si, že to dává dobrý smysl. Toto území pravděpodobně jednou také bude zastaveno, ale až za několik desítek let, protože opravdu těch návrhových ploch v bezprostřední blízkosti navazující na lokalitu nebo ulici Ulehla je prostě rozsáhlá a toto je až nějaká další v budoucnosti podle mě. Takže doporučení jak odboru územního plánování, tak rady je nepořizovat změnu. Já jenom krátký komentář taky. Já si nemyslím, že to budou desítky, já si myslím, že to bude dřív. Pravda je taková, že zkrátka, abych to vysvětlil těm, co se úplně nepohybují v tom územním plánování. Je nějaká plocha, která může být zastavěná, určité procento území, a dokud se nezastaví, tak Jihomoravský kraj nedovolí navrhnout další. Jo? A my jsme vlastně celou té situace se nezastavila taková část, aby to teď ten kraj povolil. Já z principu, já se tady držím asi v principu, myslím, že do budoucna, až se pohne s další zastavbou, tak asi se k tomu přistoupí, ale zkrátka v tuto dobu není naplněná stávající zástava územní plánu. A které to hodil právě z tohoto důvodu. No, já bych k tomu chtěl asi říct tolik. My jsme tady asi před 2 rokama schvalovali na to území dokonce už studii. To znamená, že ti lidé, kteří kolem toho běhají, určitě vynaložili hrozný peníze na ty věci. A já samozřejmě vím, že je to velmi složitý, ale v podstatě nesouhlasím s tím stanoviskem toho Jihomoravského kraje, protože jsou, když se tvoří územní plán, tak samozřejmě se tvoří jako v co nejlepším slova smyslu, aby to území nějak bylo řešené, ale každopádně to není dogma. A myslím si, že třeba taková Veselá hora, kterou já jsem tam taky dával jako do výstavby, že máme tam jako územní rezervu. Myslím si, že takovéto území
bude těžko zastavitelný někdy. A pokud teda máme nějakého investora, který chce zastavět jako jiné území, tak bychom s tím měli trošku tak jako více pracovat. Myslím si, že by stálo za to třeba vyčlenit, teda, to dávám jako příklad, teď jako laický, protože samozřejmě v tom nepracuju už, ale klidně si myslím, že bychom mohli tomu Jihomoravskému kraji nabídnout to, že vyčleníme některou tu plochu, která je tam jako rezerva, a naopak tam dáme tuto plochu. Myslím si, že to jednání je otevřené a mělo by být, aby my jsme se neměli k tomu stavět takovýmto způsobem, protože si myslím, že teda jsme nějak komunikačně tady s těma lidmi trošku zaváhali, protože jsme to měli řešit tuto věc v podstatě na začátku. Jo, my jsme fakt tady, vím, že se ještě ptal tady třeba kolega na to, jaký tam byl šírky silnic a podobně, a vím, že tam měla být školka, což se mi teda nelíbilo, protože každý sídliště je na dobu určitou a v podstatě stárne, takže ta školka by tam byla, dejme tomu, na 15 let, a pak by, to pak tam budou starší lidi, kteří nemají ty malé děti, takže takový ty zařízení, jako je školka, to teď teda bylo trošku dumím. Ten problém by se měli řešit někde v centru dostupnosti v jakékoliv době. Ale tady v tomto teda já asi budu hlasovat proti tomu usnesení. Já tady bych si dovolil ještě poznámku. Ano, my jsme viděli tu studii, ale to jsme neschvalovali. Ta nás jenom měla jako přesvědčit o tom, jestli hlasovat pro pořizování změny v té věci. A někoho tehdy přesvědčila, a někoho ne. Většinou ano. Proto se začala pořizovat změna číslo 2, která tu lokalitu obsahovala, ale samotná změna číslo 2 neobsahuje z těch důvodů, které už tu byly několikrát řečeny. My jsme studii jako takovou neschvalovali. Ona nám měla jenom pomoci při tom rozhodování. Jasně, schválili jsme změnu územního plánu na studii, ale já to opravdu považuji, ten přístup toho kraje, za takový, bych řekl, byrokratický trošku. Protože s tím územím by se mělo pracovat. To opravdu územní plán není dogma. To je rozhodnutí v určité fázi určitého projektanta a určitých lidí, kteří se nad tím podílí. Děkuju. Pan radní doktor Málek. Já myslím, že máme tady nedaleko za Humny příklad toho, jak to vypadá, když se příliš vychází vstříc developerům. A to jsou Holubice, které jsou zářným příkladem velmi špatné praxe. Tak já si myslím, že jestliže už jednou krajský úřad racionálně zdůvodnil zamítnutí rozšíření této zóny, no tak jako máme tady jasný pokyn, že nemůžeme se chovat tak zhůvěřit jako hlupáci. Pan studio Chodovka. Já ještě samozřejmě, pan doktor má pravdu, ty Holubice, to je tragédie. Nicméně toto se nedá srovnávat Holubice. Spíš mě jako napadá, když teda jako i tady toto schválím, nebo schválím jako do budoucna, to bude jako stavební plocha, jako přístup minimálně ze dvou stran, a jako já tam nevidím nikde, že by se dal rozumně, nebo stávající komunikace, aby tam nějaká byla, aby se to tam rozšířilo, aby tam byl dobrý přístup k tomu. On tam nějaký návrh komunikace je už v tom územním plánu, ale třeba zrovna ten druhý bod toho usnesení by to do určité míry taky znemožňovalo, protože by odstraňoval plochu, která je pro komunikaci, a dávali do plochy pro výstavu. Jo, to je potřeba ještě si říct, když se na to podíváte, tak ten druhý návrh, co je tam, tak vlastně tomu zamezuje té cestě. Jo? Jo, tak ten vlastně na tom, to má se zrušit, vlastně ta navrhovaná cesta, má se to stát součástí zástavby, což vůbec jde i proti tomu, že na to území už máme dnes jako zapsanou územní studii. Další příspěvky?
Můžu poprosit v té mapě, tam je teďka nějaká novostavba, nebo už tam postavená, je to myslím, že právě toho Martina Houště, ale teďka nevím přesně, kde na tom prostoru to má představit. A tady na té druhé mapě, tam jsou ty navržené pozemky, poprosím jenom ještě paní Tatilková. Ta vpravo, tak tam je to červeně je to, co se má měnit. A ta je stávající teda budova jeho, nebo tam ta dům. To se to hradí. Jo, že tam je to zase pozemek, rozumím tomu, že tam je takové ploší, tady ten svah asi se nejeví tak jako vhodný pro tu zástavbu, nevím. Možná z hlediska spolu toho terénu. Hledám tam nějaký důvod, proč jako je tam ta žádost asi podaná. Ne, tak tam jde taky o jako tu velikost toho území, že proč to bylo jako zamítnuto, že opravdu tam bylo 9, zmínči sobě, 9 různých požadavků, aby to malé lokality. Jeden z těch pozemků teda navazuje na tu ulici Svonou, to prošlo, a tady se bavíme opravdu velké ploše dneska polního pozemku. A ještě patří ta plocha těm Houštům, nebo komu patří? Aha. Takže to toho majitele ani neomezuje, nebo omezuje ho to, když on se sám rozhodne dobrovolně, že to nebude obdělávat, že se vlastně zamezí ten přístup k tomu. To by teď nerozumím. Bylo řečeno, že to netvoří potom tu plochu nějakou jednotnou zemědělskou a že to bude hůř obdělávatelné. Jak jsem to myslela. Krajský úřad trošku, nebo významně jako jeden z prvků taky namítal, že v okamžiku, kdy je tou změnou, vlastně se došlo zástavbu až k tomuhle, tady vznikne plocha k zástavbě, tak tady vznikl lán nebo blok orné půdy, který v podstatě pro zemědělce není už žádným způsobem přístupný. Jo? Dneska je to jeden půdní blok, který je obděláván jedním zemědělcem, dejme tomu, ale tady z té horní strany vlastně z vrchu je běžně dostupný. A v okamžiku, když se to zazdí ze všech stran, tak už na to pole nebude nikdo přístup. No to je jedno, ale pořád je to ochrana ZPF. Jaký bude obdělávat? On jako zemědělec má nějakou povinnost, musí to ochránit proti erozi větrné, proti vodnímu smyvu, tady jsou poměrně nejdramatičtější sklonové poměry. Myslím si, že ta voda, která tam prolítla, je to já nevím, 3 roky zpátky, byla významným ukazatelem toho, že tenhle ten svah je opravdu docela rizikový, pokud se obdělalo ty vody. Jenom za mě je potřeba ještě podotknout, že to, že to ten Jihomoravský kraj hodil, to nebylo naše rozhodnutí nebo něčí jako rozhodnutí z našeho úřadu. Zkrátka ten vyhodnocuje podíl zastavěnosti v těch návrhových plochách. Jo? To je nějaký koeficient, nějaké procento a zkrátka od té doby se tolik nezastavilo, aby to jako povolil. Jo? Čili z mého pohledu chápu, že někteří jsou vyloženě pro, někteří jsou třeba proti. Já se osobně myslím, nebo můj post je takový, že asi teď to nemožné, ten kraj to prostě v tuto chvíli nedovolí. Myslím si, že do budoucna tomu může to zhrát čas tím, jak se zastaví některé plochy. Jiní třeba řeknou, že si myslí, že by se nemělo stavět, jo? Je každého legitimní názor. Jo? Protože já to proto teda říkám, že já se tady zdržím, aby vyjádřete svůj postoj a hlasujte, jak samozřejmě uznáte za hodné. A připomenu teda, že hlasujeme o pořizování nebo nepořizování, tak je to navržené nepořizování, tak změny, to neznamená té změny jako takové, ale to pořízení s pravděpodobným výsledkem, že i kdyby se začalo pořizovat, tak nebude pořízeno, protože tam bude nesouhlas zase krajského úřadu za ochranu zemědělského půdního fondu. Lze to přelívat. Je to jasné, jak, nebo je to možná nějaký dotaz, připomínka? Není-li, čili můžeme hlasovat a to usnesení je, čili neschvaluje, čili pořízení obou změn. Čili kdo hlasuje pro neschválení, nechť zvedne ruku. Prosím, přepočítat. Kdo je
pro schválení. Proti návrhu. Proti návrhu. Čili pro schválení. Kdo se zdržel? Ale jak říkám tam, aby to pak mohlo být realizované, tak zkrátka, co, k čemu musí dojít, je, a teď bez ohledu na to, jestli jsou někteří pro nebo proti, tak musí dojít k tomu, aby část těch návrhových území byla zastavěna. Pane starosto, mohli bych poprosit zopakovat? Aha, tak ještě. 14, ano, takže nám to nesedí. Takže ještě jednou. Kdo je pro návrh neschválení? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže nevzniklo usnesení. Jo, takže abych to zopakoval, jo, v případě, že tam by to mělo dojít k té zastavbě, ať jsou někteří třeba proti nebo pro, tak je potřeba říct, že aby to ten kraj povolil, tak zkrátka musí se zastavit část těch navržených. To znamená, máme tam Středopily, tam jsou UPčko, část Odehry, která je v podstatě povolená a ještě nezastavěná. Je toliko k tomu komentáři. Tak další bod. Tak děkuju paní vedoucí rozvoje. Další bod je ON01 schválení účetní uzávěrky za rok 2023, závěrečnou účtu hospodaření města za rok 2023, zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2023 a požádám prvního komentář pana předsedu rozpočtového výboru. Finančního. Takže první materiál se týkal závěrečného účtu. Ve shrnutí teda plnění příjmů bylo na 108%, čili v mírném přebytku oproti tomu původně předpokládanému vyrovnanému rozpočtu, což je dobrá zpráva. A závěr zprávy auditora také potvrdil, že práce pana inženýra Vrány byla bez nedostatku, čili byla perfektní, takže to jsou dvě pluska. Ten druhý materiál, ten je trošku mínus, i co se týká toho, že musela být zapojena rezerva, takže přijímáme vlastně první opatření, které není kryto, takže zatím doposud všechna opatření byla vždycky plus, mínus, vyrovnávalo se, takže teďka jdeme do ztráty a musí se zapojit rezerva. Jsou to teda vynucené investice nebo více práce, vyšší vysoutěžené ceny, jak už tady bylo řečeno, cyklostezka, vícemrýce, jsou tam nějaké projekty cyklostezka Marefi, Pamtrek se navyšoval o nějaké částky, rekonstrukce ulice Trávnická, takže tam toho bylo víc, poněkud nešťastně se to sešlo, takže doufujeme, že už nic nenadále se v průběhu roku nestane, aby se rezerva nemusela zapojovat víc. A ještě na to navážu, protože jsme jako hosta měli paní magistru Kovářovou, takže jsme tam diskutovali i třeba další takovou věc, která může být negativní vliv na plnění rozpočtu, a to je jednak to, že průběžně klesají příjmy z radaru, což na jednu stranu je dobře, protože ta prevence funguje, takže to je fajn, ale samozřejmě ty příjmy jsou nějaké předpokládané pro rozpočet, takže to může být další takový negativní zásah, plus teda ještě by měla být asi závada, to znamená nefunkční radar ve více milicích. Takže tady možná taky byl nějaký výpadek, protože zkrátka zařízení nefunguje, nepůjdou vybírat pokuty. Takže to je taková další. Už teda funguje, ale se tam nějaký výpadek byl, takže to může být něco drobnějšího. Diskutovali jsme i tu částku 100 000, nechci to nazvat přímo vydíráním, ale v poměru k tomu, jaká byla cena za všechny ostatní spoje, které se platí v rámci toho IDS, tak to tak trošku tím zavání. Takže to je všechno, ty materiály navrhujeme ke schválení. Já děkuji za ten hloubkový, ale opravdu kompetentní komentář. Je to tak, jak to bylo popsáno, a ano, bylo to i ze strany těch zlíňáků opravdu takové vydělání. Jo, musím to potvrdit.
ale asi nám nezbylo nic jiného, abychom aspoň něco pro ty občany jako udrželi. Takže moc díky za to. Je k tomu bodu ještě, ale jednu věc jsem zapomněl, pardon, v té zprávě, pan předseda výboru to vzpomenul, a to je ta Trávnická. To je jedna z posledních takových, jako, nebo nejproblematičtějších ulic, co se týče rekonstrukce. My jsme tam žádali dotaci, nedostali jsme tu dotaci, bohužel v tomto případě, tak navrhujeme do toho rozpočtu aspoň tu část té Trávnické, ta spojka od Sokolovny, taková ta doloženě nejvíc blátivá, jo, jak tam jsou pořád kaluže, tak aspoň tuto teda bychom zrekonstruovali i bez dotačních prostředků, tak je to tady navržené, tak ať s tím aspoň s tou Trávnickou trochu pohneme. Takže to jsem neřekl v tom úvodu, jsem zapomněl, tak na to se omlouvám. K tomu bodu ještě. Já už jsem se dostal k těm investičním bodům, tak ještě dám prostor samozřejmě panu vedoucímu komentář. Takže jsem dobrý vysvětlil. Dámy a pánové, dovolte mě říct vás o tuto materiálu, pan předseda byl vyčerpávající. Jako vlastně takové ty věci, které opravdu zaujaly finanční výbor. Já si dovolím teda předat pár čísla, které si myslím vyzazněly z hlediska informace pro občany. Takže ten návrh, samozřejmě, který máte před sebou, zavírá hospodaření do 2023, pro nás samozřejmě klíčový audit, který proběhl, tak dopadl na výbornou, to samozřejmě jsem velice rád. Jinak ten samotný materiál byl uveřejněn na úřední městce města, to bylo 15 dnů od 7. do 23. května. Řad občanů, takže není tam důvod nějakým způsobem jeho pochybnostem. Dovolte mi jenom pár těch čísel, jenom stručně, jenom pár důležitých věcí, které jsem si zaznal, určitě stojí za zmínku. Jak říkal pan předseda, tak rozpočet byl přebytkový, znamená, že skončil plusu celého za 2023. Celková hodnota příjmu 253 milionů 876 tisíc a nějaké drobné, což vidíte, že ten objem se blíží ještě to 4 miliarda, která k nám přiteče z hlediska příjmu. 65% z toho tvoří daňové příjmy, to je to, co vlastně nás, to, co je součást rozpočtu určení daní, které praví naši zákonodárci. 30% tvoří dotace města, které město získalo, potom byly nějaké drobné záležitosti, které slýchají kapitálových příjmů a zvykáte a tak dále, to jsou daňové příjmy, to asi 5% rozpočtu města vlastní příjmu. Výdaje 224 milionů 736 tisíc, 333,50, z toho 72% tvoří běžné výdaje, včetně oprav, a 21% tvořily výdaje kapitálové za investiční. Jinak město jako takové ještě samozřejmě má malo zmářložený, zřízený spořící účet, který jste schvalovali. Ta úroková sazba teda na počátku 6,40%, samozřejmě v dnešní době už je malinko jiná, aktuální sazba je 4,65, abyste věděli, a jinak máme tam vloženo 19,5 milionů korun a za tu dobu, a teďka to vlastně bylo to 11 měsíců, nám ty peníze přinesly úrok ve výši 1,043,454 korun. Co se týká hospodářské činnosti města, zase taková důležitá záležitost, samozřejmě hospodářská činnost je jedna to hlavní, co rozpočtovou, kterou tady řešíme, a hospodářskou činnost vedlejší nebo podnikatelskou. Ta hlavní činnost skončila plusu ve výši 26 189 846 korun a ta vedlejší hospodářská činnost, naše podnikatelská, 5 313 336 korun. Co stojí určitě za zmínku ještě je informace, která se týká například dotací, které jsme získali. Město Vičovice bylo úspěšné v rámci dotačního titulu a celkem jsme získali dotace, 29 dotací, které získalo všech našich organizací příspěvkových ve výši 59 822 517 korun. Současně i město je donátorem, znamená poskytuje dotace našim subjektům. Těch subjektů bylo v loňském roce celkem 68. A ta část, kterou jsme poskytli v rámci rozpočtu, byla 3 309 539 korun přesně. Takže to je zhruba taková rekapitulace, jinak má tam informaci o tom, i od investic, majetku, jaký peníze byly využity. Určitě za zmínku stojí, jsme tady v tomto prostoru, tak je tam třeba informace o tom, že v roce 2023 jsme do této budovy úzovka investovali 1,3 milionů a plus 300 tisíc ještě do úpravy tady toho dvorku. Takže vidíte, že
je to vypíknutý jedna větší slajdem, které se týkají třeba konkrétně hospody, hospody klubůčka. Takže to je ten materiál číslo jedna, a který asi bych tím způsobem komentoval. Dobře, tak děkuji panu vedoucímu za komentář. Čerpávající, přesto je nějaký dotaz, připomínka. Není-li, můžeme přistoupit hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Děkuju. Někdo proti? Zdržel se někdo? Není tomu tak. A OE02, rozpočtové opatření číslo 2 tedy, které už jsme nakousli a finanční výbor komentoval, nebo předseda finanční výboru. Já jenom to přesně pár čísel, pan předseda řekl asi takové ty klíčové věci. Rozpočtové opatření opravdu je schodkové, znamená, že celkové příjmy v tom opatření jsou ve výši 4 373 600 Kč. Z toho 3 300 000 tvoří dotace, které jsme získali, ty dotace tam velké množství, máte tam před sebou, nebudu tak všechny číst. Ale samozřejmě problematická je úzorka malých počet výdajů. Jak tady říkali kolegové, tak to šlo k tomu, že se upravovaly ceny z hlediska našich soutěžených projektů, plus tady samozřejmě nějaké věci, které souvisí právě s IDS, zajištění dopravní obslužnosti. Takže to jsou věci, které tímto způsobem se tam vyskytly z toho důvodu za to rezervu vyšší 4 658 000 Kč. Součástí materiálu máte ještě dvě přílohy. Jedna je taková tradiční, je to vlastně informace o tom, jak stvaří město k 30. roku 2024, takže tady čísla nějak blíže specifikovat. Nicméně faktem je to, že z hlediska příjmu města je tam lehké podfinancování z hlediska toho, tak jak jsme si my optimisticky namalovali i naše město financí. Nicméně meziročně dochází na navýšení. Aktuální informace pana ministra je asi taková, že v podstatě čeká se na odvod daní velkých právních subjektů, právnických firm, které mají přinání do 30. června. Takže opravdu rozpočet jak České republiky, tak i náš hlediska daní se opravdu výrazně projeví a uvidíme teda, jakou cestou v prázdninových měsících. Jinak informace má k dispozici a je tam ještě daná jedna příloha na požadavek pana starosty. Tady byly dotazy, které se týkaly vlastně jakým způsobem občan, jakým způsobem ovlivňuje třeba přistěhovaná osoba v rámci města, daňový výnos v rámci rozpočtu města. Takže kritéria jsou celkem 4, které vlastně ovlivňují, kolik dostaneme daní, a jsou to kritéria, které se týkají počtu obyvatel. Takže pokud se člověk přistěhuje sem k nám, tak a navýší počet a zhruba pro 24 se kalkuluje částka 16 500 Kč získáme navíc. Pokud se týká výměry, bychom zvýšili výměru města o hektar, což je relativně může být a musí pravděpodobné, získáme rozpočtu na 1 121 Kč. Pokud tady zaměstnáme nějakého zaměstnance, nebo firma tady zaměstná zaměstnance a bude to zde v Bučovicích, tak to místo, že vytvoří odvádí tady daně, to nám pro 24 kalkulačně mělo přinést hradově 518 Kč. A pokud samozřejmě, nebo pokud se nám podaří osadit více žáků v rámci základní školy, v rámci základního vzdělávání, tak ten žák jako takový nám do rozpočtu města přinese 19 530 Kč. To je stručný komentář tady tu materiálu, který je trochu specifický, ale myslím si, že to je zajímavý. Jo, děkuji za to, já jsem tam právě se zastupil z pana rady, ty požadavky, tady ty čísla jsou představeny pro zajímavost. Dobře, k tomu je bodu ještě nějaký komentář, připomínka. Není-li tomu tak, můžeme přistoupit hlasování. Kdo je tedy pro, nech zvedne ruku. Tak, díky. Někdo proti, zdržel se někdo? Není tomu tak. A dalším bodem, takže děkuji panu vedoucímu, a dalším bodem ST01 z osadního výboru, a je to rezignace předsedy osadního výboru v Čerčíně pana Kubala, s tím, že navrženou novou členkou je paní a předsedkyní, taktéž paní Markéta Pekárková. K tomu bodu nějaký dotaz? Není-li, můžeme hlasovat, kdo je tedy pro, nech zvedne ruku. Díky, nikdo proti, zdržel se. Není tomu tak. Jestli se nemýlím, tak jsme vyčerpali všechny řádné body. Dnešní.
má někdo bod do diskuze, nějaký dotaz nebo připomínku, tak je nyní prostor, pan zastupitel Navrátil. Ještě jednou dobrý večer. Já jenom, dneska jsme pochválili pořadatele Kloboucký hodu, já za to taky chválím, ať jsem si zúčastnil až pod večer, ale nicméně, když se pane starosto, pane místostarosto, dívám na vaše nohy u stolu, tak bych se hrozně přimlouval na majetkovém, zdali by, když už ty kloboučky, které sám máme tak krásně, jestli bychom nemohli tady pořídit aspoň nové stoly. A dívám se, že každý jiný a ty vaše nohy fakt neodpovídají tomu krásnému salonu. Já myslím, že by to šlo. Dobře, ještě nějaký bod, připomínka. Pan zastupitel Škoda. Dobrý večer ještě jednou. Já bych jenom, možná by bylo dobré, pokud nás čekají volby do parlamentu, kdybyste evropského, kdybyste nám tady hlavně divákům třeba by je zajímalo, jak při těch volbách postupovat, jak to bude pro, jak mají prostě říct jim pár větama, jak to bude všechno probíhat nebo vyhodat. Požádám paní vedoucí Takže dobrý večer, dámy a pánové. Tak co se týká těch voleb do toho Evropského parlamentu, tak ty budou probíhat vlastně tento týden, v pátek a v sobotu v těch časech, tak jak to bývá. Vždycky to znamená v pátek od 2 hodin do 10 hodin, v sobotu od 8 hodin do 2 hodin, potom následuje teda sčítání hlasů. Jinak, co se týká teda toho způsobu hlasování, tak to je stejné jako u všech ostatních voleb. Hlasuje volič osobně a hlasuje volič buď, který je zapsaný v tom seznamu voličů, nebo případně, pokud má voličský průkaz, na ten je možné vlastně hlasovat v kterémkoliv místě v rámci České republiky. Nehlasuje se v těchto volbách v zahraničí, pouze tedy na území České republiky. Jinak, co je taková specialita u těchto voleb, že se vlastně po uzavření volebních místností nezveřejňují průběžné výsledky voleb, tak jak se volilo v těch jednotlivých volebních okrscích, protože se čeká ještě na uzavření všech volebních místností vlastně v rámci celé Evropské unie, což je v neděli večer ve 23 hodin se uzavírá poslední volební místnost v Itálii. Takže to je asi základní informace, nebo jestli vás zajímá ještě něco dalšího. Já jenom doplním, prosím, jak se zrekonstruovala obchodní akademie, ta školka, tak už to tam bylo malé na ty volby. Takže jednička, kdo chodil na obchodku, tak na městském úřadě, jo, technická změna. Jo, čili jednička, místo obchodky, původně ten městský úřad. Já jsem si chtěl jenom zeptat, kolik má kdo dělat kroužku. Tady o těch technických věcí, jestli to můžu vybrat 5 kroužků různě z různých stran, anebo 2, to by možná ty lidi měli vědět. Určitě, co se týká tady těch informací, tak vlastně budou ve volebních místnostech vlastně informační brožurky, i co se týká pro občany vlastně jiných členských států, tak jsou připravené informační brožurky ve všech jazycích Evropské unie, takže pokud by přišel nějaký cizinec, tak určitě se s tím okrskové volební komise vypořádají. A jinak v těchto volbách kandiduje 30 kandidujících subjektů, každý má samostatný hlasovací lístek. Volič si vybere jenom jeden subjekt a může vlastně v rámci toho kandidujícího subjektu udělit 2 preferenční hlasy a ten způsob provedení je takový, že se ty subjekty zakroužkují. Takže nekřížkuje se, zakroužkuje se a 2 subjekty. Taky děkuji ještě paní Davice. Já si dovolím tady ještě dobrý podvečer vás pozvat, pokud plánujete nějakou cestu do zahraničí a nemáte cestovní pas, tak společně s těmi volbami jsme v sobotu zpřístupnili úsek cestovních dokladů, takže v dopoledních hodinách si v sobotu u nás můžete vyřídit cestovní doklad. A jenom platba v hotovosti tohoto dokladu, protože nemáme pokladnu otevřený. To bych chtěl poděkovat kolegům, kteří byli ochotní jít na ty pasy. A opravdu tedy občané, kteří dojíždí třeba pozdě z práce, tak ať toho můžu toho sobotu využít, tuto sobotu jít si vyřídit pas na úřad. Děkuji kolegům. Tak, ještě nějaký bod? Já jenom poslední bych mám jeden dotaz.
jestli byste nás mohli informovat, případně vedoucí odboru životního, jaká je situace dneska s uvažovaným, ať to neřeknu špatně, parkem nebo Natura 2000 kdysi, protože už to tady bylo v roce 2011, tuším, kdy chtěl být zařazen dálnický les do Natura 2000. A vím, že kolem toho se teď hodně mluví, velká iniciativa asi od paní Znesovy z Vaverkové, jestli říkám správně. Jestli máme nějaké informace, jaká je situace? Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem se zúčastnil 14. května jednání v Hradci Králové, kde se představil záměr. Byli tam zástupci ministerstva životního prostředí, zemědělství, pan ministr Hladík, online. Současně je situace taková, že existuje mapa, která je k dispozici asi na stránkách jako Hradce, ale já je mám k dispozici u sebe. Počítá se s tím, že 2600 hektarů z Hradeckého lesa budou chráněna území, jo? To znamená bez zásahové zóny, ale je to rozprostřeno po celém Hradeckém lese, to znamená zhruba to zasahuje 70% území. Další fáze je, že se zakážou těžby v lesích starších 100 let se počítá. Přejde se na jiný způsob hospodaření, to znamená současné hospodaření, dneska se těží podle lesního zákona holiny maximálně hektar. Ale v současné době lesy České republiky přešly na takzvané clonné seče, co znamená, že když pojedete do Hradeckého lesa, uvidíte starší lesy, porosty, které, pod kterými se zmlazují buky, jo, které jsou 2-3 metry vysoké. To znamená, holiny se nedělají už v současné době a hospodaří se takzvanou clonou sečí, to znamená, holiny vznikají. Další etapa, nevím, současný návrh se projednává, má to i teďka je lesní hospodářský plán, který platí do konce roku 2025. V podstatě to bude mít za následek ten, že lesy České republiky v současné době omezují těžby, budou se omezovat i výchovné zásahy, to jsou těžby třeba do 40 let věku a na 40 let věku, to znamená současné zadávání třeba palivového dřeva občanům postupně nebude možné, protože ty holiny, které jsou dneska maximálně hektar, budou 0,10 hektarů nebo 0,05 jako maloplošné plochy, kde ti občané by to nebyli schopni ani udělat ty zásahy. To znamená, lesníci se školí teďka, jak tam budou pracovat. Podle mě původně se mluvilo o tom, že tam budou významné krajinné prvky, ale významný krajinný prvek, jak víte, jsou vodoteče, les je ze zákona významný krajinný prvek, takže budou to maloplošná chráněná území, kterých je tam naplánovaných asi 45. Dneska je tam pouze jedno, což je rezervace u Vrby. No. 2600 hektarů, ale musíte počítat s tím, že tam budou ochranný pásma. To znamená, zabere to mnohem víc, jo, mnohem víc než je těch 2600 hektarů. Takže 45 území maloplošných, omezení těže, ty starší porosty by se měly nechat dožít. Jeden kolega, který tam byl ze společnosti, pan Václavík, řekl, se zeptal, jaký je důvod porcování Žďanského lesa. Nikdo na to neodpověděl. Jo. Někdo z ministerstva tam měl jednu takovou připomínku, že jsme se zavázali Evropské unii, že 4000 hektarů uděláme ještě nějaký chráněný území. Takže já si myslím, ten řekl asi vše. Jako určitě nějaké omezení by tam mělo být. V současné době se prosazuje hospodaření tzv. Darval, což je les jakoby tvořivý. Tyto metody se zkouší na šelkách Štiny. Pan Vaška ředitel nám to tam prezentoval. Ale hlavní účel Žďanského lesa i Lichtensteinu, kteří tady začínali nebo pěstovali to, a výsledek jejich hospodaření současný stav, bije hospodářský les, ale tímto způsobem tady ten hlavní účel padne, to určitě, a počítejte s tím, že ten les se změní, protože některé názory byly takový, že buk, že jsou tady bučiny 100%, jo? Že monokultury, jak smrk, ono to není pravda, jo? Když se podíváte do lesa Žďanského, tak je tam buk, habr, bříza, lípa a jiné dřeviny. Ale současný způsob hospodaření se nejvíce přibližuje tomu přírodnímu, protože tam rostou dřeviny, které tam rostou sami od sebe. Ale tyto zásahy budou mít za následek, že prostě ten les se změní. Samozřejmě bude to 10 let a další dobu. Nebylo odpovězeno na tu otázku, proč se to děje. Můj názor je, že to dopadne úplně stejně, jak bylo třeba Chákaočko dole, Národní park Podí, pak vzniklo, u toho jsem byl. Teď se dělá tady na Soutoku. Udělalo se to úplně stejně, udělali se chráněné území a teď to bude chákalo. Jo, ale bude to zásadní vliv na ty občany, pokud vznikne chákaočko potom, protože to bude hranice Lítava, víte, dole ty silnice. Pokud by to skutečně nastalo, tak nás to omezí z hlediska
nejenom hospodaření, ale i územních plánů, občany a tak dále. Já jsem se na konci zeptal, když jsem tam byl, jestli to dají k dispozici starostům, protože byl tam starostové, byl tam z Mouřinova, ze Žďánic tam byl pan Tajemník, pak starostka z Mouchnic, moc jich tam nebylo, protože oni jsou do okolnosti nějaké nějaké jednání. Jo, takže k dispozici jsou nějaký materiály na stránkách Lesů České republiky, se podíváte, tak je tam asi 6 panelů v prvé části dole na hlavní stránce, kde se můžete podívat. Ale mapa tam není, protože se teďka přetvařuje, jako přetvoří se a bude vypadat jinak. Jo, takže podle mě tam těch území bude víc, ale ten les jako takovej se zásadně změní. Připravuje se hospodářský plán, který vlastně bude taky naše osnovy, ty budou vysvětlím. Na každý les je zpracován hospodářský plán 50 hektarů, to znamená, tam máte lesnické mapy, tabulky, kde je popis, co tam jako je za porosty, za dřeviny a co se tam má těžit a nemá. Podle toho se lesníci řídí, ten platí 10 let. Teď se zpracoval nový plán, to znamená, že tak se dojde ke změně kategorie lesů. Máte hospodářský les, tady kategorie 10, jo? Tady převažuje hospodářský les, ve Žďánském lese jsou tam ještě nějaké vyznačné porosty, jako máte třeba ty starší bukové porosty, které jsou jako semení, že se z nich pěstují další sazenice, nebo tam máte plantáže a tak dále, borová třeba. Takže kategorie lesa určitě se změní a dopad bude takový, že skutečně ty těžby samovýrobky tak dále nebudou možný a do některých těch území se pravděpodobně nebude moc chodit. Jo. Jako vzor si vemte rezervaci u Vrby, jak to by nemělo vypadat. Prostě takhle by to nemělo vypadat. Otázka je, jak se k tomu postaví Lesy České republiky, tím už možnosti nemají, protože vlastně zřizovatelem je ministerstvo. Takže otázka starostů, jestli se s ním seznámí a budou to nějak připomínkovat. To je z mé strany všechno. Děkuju. Já ještě k tomu můžu. Ve středu je to 17. června, pan vedoucí, 17. června k tomu má být vlastně setkání. Jo, ještě jsem zapomněl, pardon. Teďka bude prezentace 26.6. na městském úřadě Bučovice. Lesy tam budou mít jako jiné přednášku, ale informování veřejnosti o tom, jak se tam hospodaří. Dopolední program bude pro starosty obcí těch dotčených a odpolední pro veřejnost. Takže kdo budete mít zájem, můžete přijít. Pak bude další 27. ten další den, to bude ve Žďánicích a další, nevím, to bude třetí v Dambořicích, protože Dambořice jsou nejvíc dotčeny. Bude to prezentace hospodaření, jak se tam hospodaří, jak se těží a tak dále. Protože podle toho současného je na nejmenová paní, která to tady vždycky prezentuje, že se tam špatně hospodaří a tak dále. Víte, že když se kácí les, lítají třísky, ale dneska je problém ten, že tady se těží hodně ten buk, protože ty lesy jsou jakoby předrženy, protože jako už měly být těženy před 10 rokama. Mýtní věk jako těch buků je tak 140 let i více. Dneska se mluví o tom, že se sníží na 100 roků, protože se zjistilo, že ty starší porosty, to dřevo není tak kvalitní, je tam nepravé jádro, to vidět na skládkách, prostě je to černý a pak o to dřevo není zájem. No, to znamená, ty buky se měly těžit, ale díky kůrovci všude se omezily těžby lisnáčů. No. Dneska tady na Dánském lese máte tak 1% smrku. Ten smrk už tady není prostě. A zaplať vám, že tu máme lisna, jinak by tady nebyl les. Děkuji. Děkuji za to správné datum, protože já jsem řekl jiné, takže 26. ještě můžeme poslat k tomu pozvánku zastupitelům, že je to určené zastupitelům našim i okolních obcí. Dobře, díky. Ještě nějaký další bod, připomínka? Není-li, tak já bych vám všem poděkoval, chtěl bych poděkovat i kolegům, kteří dnes to jednání tady připravovali, majetkářům, ajťákům a všem dalším, kteří jste měli víc práce než obvykle. A další zastupitelstvo bude probíhat tradičně na radnici, ale myslím, že ještě určitě do konce toho volebního období se otočíme na zbývajících, na dalších místních částech, tak abychom za to jedno období alespoň každou místní část navštívili. Takže moc krát vám děkuji za pozornost i divákům, kteří to v záznamu dokoukají až do konce a všem vám přeju pěkný, klidný večer. Děkuji.